Tak, já vás tady všechny vítám, moje jméno je Martin Major, pracuji v ČSFD a dneska bych vám tady chtěl říct něco na PHP konferenci, potom co jsme měli přednášku od HR, potom o JavaScriptu, tak teď něco o datech. Takže začneme něčím, co všichni znáte, relační databáze, ale já si myslím, že svět relačních databází je hodně poznamenaný tím, že většina webových vývojářů začínala na MySQL, což je z mýho pohledu velká škoda, protože relační databáze toho dokážou mnohem víc než MySQL. MySQL vznikla proto, aby byla hodně rychlá a nepodporuje zdaleka tolik funkcí, kolik ostatní relační databáze. Takže vývojáři, kteří začínali na MySQL, tak mají velmi zkreslený pohled o tom, co dokážou relační databáze. Takže bych chtěl dneska ukázat pár nějakých věcí, co se dá s relační databází dělat, co není tak úplně zřejmý. A hlavně tohle přednáška by měla být taková jako motivace, že vám ukážu, že je fakt jednoduchý začít dávat víc logiky do databáze, více starat o ty data a nedělat jenom to PHPčko. Protože když se bavím s vývojářema, tak mám takový pocit, že všichni řeší čistotu kódu, PHPčku, řeší dependency injection, všechny možné věci o PHP, ale už je potom vůbec nezajímají ty data, se kterými vlastně ta aplikace pracuje. Začnu tím úplně nejjednodušším na světě. Pohledy views to asi znáte úplně všichni, ale z mého pohledu málo lidí to používá a přitom je to taková šikovná věc. Když si představíme vlastně kód PHPčkovej, tak kdykoliv máme nějakou potřebu dělat copy-paste, tak všem se nám rozsvítí červená kontrolka, je to špatný. Snažíme se tu logiku abstrahovat do nějaký funkce, do nějaký třídy a tak dále. Když tohle se nám opakuje nějaká podmínka v nějakém dotazu, tak prostě furt to, jak blbci kopírujeme tam a zpátky, což je zbytečný. Můžeme si vytvořit view, který nám udělá tu logiku, která je stejná. Takže může to být view úplně jednoduchý, který nám z tabulky článků vybere jenom ty články, které jsou aktivní. Že podle podmínky, jestli už byl publikovaný. Potom, když budeme chtít aktivní články vybírat tak, že nejenom musí být splněná tato podmínka, ale třeba musí být ještě splněná podmínka o tom, že se tam přidá nějaký booleanský příznak, že ten článek je opravdu publikovaný, tak nám stačí upravit ten jediný view a v celé aplikaci se to projeví správně. To je princip, který všichni známe z PHPčka, ale v databázích ho málo lidí používá. Tak, další věc. Stromová struktura. Jak se dá v relační databázi pracovat se stromovou strukturou? Představme si oprávnění, které má aplikace. Takže máme tady oprávnění na přidávání článků, přidávání komentářů a mazání komentářů. Pokud má v naší aplikaci někdo oprávnění na mazání komentářů, tak to dost pravděpodobně implikuje, že ty komentáře by mohl sám i přidávat. Když už může mazat cizí komentáře, tak je logický, že by mohl sám přidávat komentáře. Tak by bylo hezký, kdyby jsme mohli v administraci tomu uživateli přidat pouze to oprávnění na mazání komentářů a on by automaticky dostal i oprávnění na přidávání komentářů. Tohle se samozřejmě dá udělat mnohem větší ten strom, může tam být nějaký nahoře oprávnění, že to je administrátor všeho a zdědí dalších 10 oprávnění nebo něco takového. Jak tohle udělat v relační databázi? Jo, ještě jsem zapomněl, potom samozřejmě každý uživatel dostane namapovaný akorát ty oprávnění, který má a zpropaguje se to po té šipce. Takže user 1 dostane comments delete a z toho automaticky dostane comments add. Tak, v databázi ten model by mohl vypadat nějak takhle. Máme tabulku oprávnění vlevo, kde je vlastně IDčko a je tam cizí klíč parent ID, který ukazuje vlastně na oprávnění, které dědíme. Takže když se vrátím zpátky, tak vlastně ten comments add má jako parenta comment delete. Takže když člověk dostane comments delete oprávnění, tak automaticky by měl získat všechny oprávnění, jejichž parent ID je to IDčko aktuálně. A potom je tam jednoduché mapování MQN na tabulku uživatelů, které už tady nemám, to je triviální, tak ACL user privileges je akorát to MQN mapování. Tak jak teď vybrat všechny ty oprávnění? Vybrat ty přímé oprávnění je jednoduchý. Prostě si vyselectím všechny oprávnění, nadjoinuju na to oprávnění, které patří k tomu jednotlivému uživateli a vrátím si IDčko a kód toho oprávnění. No a jak teď teda udělat to, aby se mi to zpropagovalo takhle hezky? Tak relační databáze. Já tady teď v těchto případech budu mluvit o PostgreSQL, kterou já mám hodně rád. Je to free databáze, všichni můžete začít používat úplně hned, ale ty věci, které tady budu ukazovat, tak jdou použít třeba i na Oracle, akorát s trošku jinou syntaxí.
Takže můžete si potom vybrat jako databázi, která se vám bude líbit. Když ten dotaz akorát trošičku upravíme, tak můžeme použít něco, čemu se říká rekurzivní dotazy. A já si můžu zadefinovat vlastně rekurzivní dotaz ACL tree, což je jakoby něco jako tabulka, která je definovaná tak, že si vyberu ty oprávnění, které jsme tady před chvílí si vyselektili, a k ním unionem přidám, už mám nějaký ten výsledek, a k němu akorát připojím další výsledek a vyselektím si zase všechny oprávnění a ty jsou nadjoinované už zase na tu ACL tree, to je právě ta rekurze. Takže takovýmhle rekurzivním dotazem já si můžu vyselektit všech z propagování projití celého toho stromu. Tak, jak to vlastně vykonává ta databáze? Udělá si tu první část a zavolá tu druhou část. Jako ACL tree použije to, co už má z té první části, a to, co přidá, tak znova vezme jako celý ACL tree a znova zavolá tu druhou část a takhle pořád do kolečka, dokud jí tam něco přibyde. Když už tam nepřibydou žádné řádky další, tak je jasný, že už nemá cenu to volat znova a ukončí to rekurzivní volání a provede jenom ten zbytek toho kódu. Tak, rekurzivní query se samozřejmě nepoužívají pouze na stromovou strukturu, akorát je to takový hezký příklad, tak jsem to na tom uvedl. Rekurzivní query, jak je vidět, tak mají vlastně sílu while cyklu, takže v databázi můžeme potom provádět docela zajímavé věci. No a když máme takovýhle kód, tak tohle by se mi jako úplně v PHP třeba nechtělo psát asi, protože spousta z nás používá nějakou databázovou vrstvu a tohle se třeba psát jako v doktríně by asi nebylo úplně to pravý ořechový, jako tohle, jestli by vůbec šlo v nějakém DQL těžko. Takže jako zase známe to z PHP světa, nějakým způsobem to zapouzdříme. Takže co na to použijeme? Databázovou funkci. Prostě si celý tohle, co jsme si napsali v té databázi, tak si jenom obalíme do funkce a budeme v aplikaci volat jenom tu funkci, protože vlastně chceme akorát zjistit oprávnění nějakého uživatele. Tak to je prostě typická funkce. Jak se vytváří v databázi funkce? Je to jednoduchý, vytvořím si funkci, nějaký pomenuju, zadefinuju, že má parametr user ID, takový integer, zadefinuju návratovou hodnotu. Návratová hodnota v tomhle případě je celá tabulka, protože vracím seznam těch jednotlivých oprávnění. A tabulka obsahuje nějaký sloupeček code, který je typu character varying, což je v Postgresu jakoby string. A potom už napíšu to tělo té funkce. To tělo té funkce je přesně tohle, co jsme si tady napsali. Můžeme prostě to, co dokážeme napsat v SQL, tak to z toho můžeme udělat jednoduše funkci. Jediné, co změníme, že tady místo where user ID je 1, tam použijeme where user ID je $1, takže první parametr. Ta funkce je oddělená na začátku a na konci nějakým delimiterem, který si můžeme zvolit. Já jsem tady použil třeba body. Je to kvůli tomu, že těla funkce můžeme psát v Postgresu jako v několika různých jazycích. Já jsem tady použil language SQL, ale můžeme použít třeba PLPGSQL, což je něco jako Oracle PLSQL, ale můžeme stejně dobře použít Python. Když se nám třeba píše dobře v Pythonu, tak to prostě v Postgresu taky klidně jde. Takže takhle jednoduše můžeme napsat funkci. Je to opravdu, jako když dokážeme napsat select, tak udělat z toho nějakou funkci je otázka na pár vteřin. Takže není důvod to nepoužívat, je to strašně jednoduché. Další výhody toho mít funkce v databázi je to, že funkce běžejí implicitně v transakci. Takže pravděpodobně většina z vás ví, co to je transakce. Jde o to, že když se vykonává nějaký SQL příkazy za sebou a někde v půlce mi to spadne, tak když to běží v transakci, tak se mi to celé rollbackne a nestane se vlastně nic, že mám zaručený, že buď to se provede celá ta sekvence příkazů, anebo se neprovede nic. Takže v tomhle případě třeba si vytvořím funkci na zabanování uživatele, že někdo mi dělá na mém webu nějaký problémy, tak já ho chci smazat z tabulky uživatelů a dál ho chci přidat ten username do tabulky zabanovaných uživatelů, aby se tam nemohl znova zaregistrovat. A tohle, když si to udělám jako databázovou funkci, tak je to jednoduchý, mám zase uzavřenou nějakou logiku a běží mi to hlavně v transakci. Pokud by mi ten insert into spadnul třeba na time limitu nebo na duplicitním primárním klíči, tak se mi to celý vrátí a v aplikaci mi vyskočí chyba, že celý tohle volání proběhlo špatně a já na to můžu nějak zareagovat. Ale vím, že jsem prostě v tom stavu, v jakém jsem začínal. Nejsem v nějakým divným mezistavu, kde nevím, kde vlastně jsem. Tak, triggery. Zase, všichni známe triggery, víme, co to je. Je to nějaká spoušť, když se mění v databázi nějaké data, tak já na to můžu nějak zareagovat. Ale všichni to známe, ale prostě hrozně málo lidí píše triggery a je mi to líto, protože triggery jsou strašně mocná věc
a dokáže to ušetřit strašně moc kódu jako v PHP aplikaci tím, že si napíšu jednoduchý trigger. Ten trigger mi může reagovat na události, což je prostě hrozně příjemný, protože tu reakci na událost mám opravdu tam, kde se to stane. Když chci zareagovat na to, že se mi změní v tabulce uživatelů nějaká hodnota, tak si ten trigger napíšu na tabulku uživatelů a ne v PHP aplikaci, kdekoliv, kde pracuji s tabulkou uživatelů, což může být na 10 místech, tak prostě tady to mám opravdu, že to je řízený událostma. Tak, jako příklad na trigger můžeme použít třeba to, že mějme blog, který má články. A na homepage toho blogu chceme vypisovat třeba 10 nejnovějších článků, nějaký per ex, a bylo by hezký mít tam u toho vypsaný u každého článku, kolik má komentářů. Tak jak to můžeme dělat? Můžeme si vypsat těch 10 článků, načíst databáze, zjistit jeho IDčka a potom se podívat do tabulky komentářů a vytáhnout si ty počty těch příslušných komentářů. Musíme to teda zgrupovat potom podle toho article ID a chudák databáze bude muset procházet tu tabulku těch komentářů při každém requestu, jenom kvůli tomu, abych já zjistil ty počty. Tak to je trošku zbytečný, jako pokud bychom to chtěli optimalizovat, tak by bylo hezký třeba ty počty komentářů k jednotlivému článku už mít někde uložený bokem, předem. Můžu to udělat v PHPčku, můžu si to někam cacheovat, ale tam se zase potom musím starat o tu invalidaci, že když někdo přidá komentář, tak to musím invalidovat, když někdo smaže komentář, musím to invalidovat. A když třeba se mi potom stane, že mi přijde nějaký robot na ten web a začne mi spamovat tu diskuzi, tak jako nejjednodušší, co je připojit se do databáze a hromadným nějakým SQL dotazem tak smazat ty komentáře, který mi tam ten robot dal. A když tohle to udělám, tak zase se mi neinvalidovala ta cache, takže je prostě dobrý mít ty věci někde opravdu u těch dat, abych mohl reagovat na to, když se mi ty data mění. Takže já udělám jednoduchou změnu, do toho articles si přidám jeden sloupeček, počet komentářů a ten budu měnit v té databázi a právě na tom si můžeme ukázat ty triggery. Trigger se v Postgresu definuje takhle, vytvoř mi trigger, nějaký název, kdy se má ten trigger volat. Takže tady chci potom, co proběhne insert nebo delete. Ještě je možno samozřejmě update a můžu volit, jestli chci předtím nebo potom. Ten rozdíl je v tom, že když volám ten trigger předtím, než se mi provede ten vlastní zápis do té databáze, tak například, když to je before insert, tak já ty data, které se mi vkládají do té databáze, tak můžu ještě měnit. Takže když si třeba udělám trigger na tabulce uživatelů, tak můžu v tom before triggeru kontrolovat, jestli třeba username splňuje nějaké věci, které já chci. Pokud nesplňuje, tak můžu upravit ten username nebo můžu zablokovat celý ten insert a vrátit chybu. Tak to jsou before triggery. After triggery většinou slouží na to, že upravuju nějaké související data v jiných tabulkách. Takže až potom, co se mi teda zapíše do té databáze, tak já si spustím ještě nějakou obslužnou logiku, která mi upraví závisející data. Což přesně chceme v tomhle případě. Pokud já vlastně přidám nějaký komentář, tak chci upravit ty data v té tabulce articles. Dál on a na jaké tabulce se to má volat ten trigger. For each row znamená, že se ten trigger bude volat pro každý změněný řádek. Já když si udělám nějaký update, který mi změní 10 řádků, tak když tady mám ten trigger for each row, tak ten trigger se mi zavolá 10krát. Pro každý ten řádek, který se změnil, tak se mi ten trigger zavolá. Druhá možnost je tam mít for statement, což znamená, že se ten trigger zavolá akorát jednou pro každý ten dotaz. Takže když vložím jeden řádek, tak se mi oba triggery zavolá jednou, ale když upravím 10 řádků nebo vložím 10 řádků, tak for statement se zavolá pořád jenom jednou a for each row se zavolá 10krát. A na konci, co se má stát? Execute procedure. V Postgresu se nepíšou ty vlastní těla triggerů přímo do těch triggerů, ale vždycky se volá nějaká funkce databázová, což má tu výhodu, že ty funkce potom můžeme snadno sdílet. Já tady zavolám tu funkci. Jak teda vypadá ta funkce? Je to úplně stejná funkce, jako už jsme viděli, napsat je úplně jednoduchý, jediný rozdíl je, že ta funkce vrací trigger. Co to je ten trigger, to si za chvilinku řekneme. A ještě tady jsem udělal rozdíl, že tu funkci teď budu psát právě v tom jazyku PLPGSQL, aby jsme si to ukázali. Tak, triggerová funkce. Může dostat samozřejmě nějaké parametry, to jsme tady viděli, když tady bylo to volání, že articles commands trigger row after insert delete, tak tady nemám teď žádné parametry, ale klidně tu funkci můžu volat s parametrama. Ale kromě těch parametrů, které si přidám takhle přímo, tak dostávám ještě nějaké parametry, které jsou při každém volání triggeru.
což je v tomhle případě například ten tg-op, což je proměna, která obsahuje, při jaké příležitosti byl ten trigger volaný. Takže já tady mám právě rozlišený podle toho, jestli se volal při insertu nebo při deleteu. Dál tady mám proměnné new a old. Například při updateu databázového řádku, tak proměnné new jsou uložené ty hodnoty, které jsem do té databáze upravil jako nové. Pokud třeba updateuju řádek uživatele a nahrazuju jeho nick třeba foo za bar, tak v proměnné new bude ten bar a v proměnné old bude ten foo. Je to vlastně rekord, takže já se ptám na tom new, tam mám všechny sloupečky té databáze, na tom old to stejné. Při insertu samozřejmě nemám k dispozici tu proměnou old, protože tam jenom vkládám, při deleteu zase mám k dispozici právě jenom ten old, protože jenom mají ty data. Jak teda vlastně bude vypadat ta funkce, o které jsme se bavili? Při insertu chci updatenout tabulku článků a akorát zvýšit počet komentářů o jedničku u toho článku, který má IDčko, jako je to té mojí tabulce komentářů, tak jako je article ID. A potom vrátím new, což je právě ten rekord, který mi reprezentuje vlastně ten trigger. A ten si předávám dál a dál. Tak jak jsem tady ukazoval, že se vrací trigger, ta funkce, tak to je právě ta new nebo old. Ty triggery vlastně se volají na tabulce postupně, když jich tam mám navěšených víc, a pořád se mi tam propaguje ten jeden rekord, ten new nebo old. Takže když jeden trigger mi upraví ten new, třeba přepíše mě nějakou hodnotu, tak další trigger už dostane ten rekord new s tou upravenou hodnotou a dál na to může reagovat. Takže takhle jednoduše, když napíšu tu triggerovou funkci, tak tím vlastně budu mít zajištěný, že se mi nikdy nerozjede ten comments count. Dokud ten trigger bude aktivní, tak ta databáze, vzhledem k tomu, že to pouští celý transakci, tak to vždycky prostě, když se mi tam vloží ten komentář do té databáze, tak se mi automaticky zvýší ten počet komentářů. Není možný, že to prostě neproběhne. Vždycky mám zajištěný, že tam ty data budou správný. Tak. Když máme triggerové funkce, tak se můžeme podívat na auditování. Už to tady trošku načal Zdeněk na své přednášce, tak já se na to podívám trošku podrobněji. Vlastně je to ten požadavek, když chceme vědět, kdo v aplikaci dělal jaké změny. Což, jako když máme aplikaci, kde hodně uživatelů může změnit hodně dat, tak je to jako celkem běžný, protože se vždycky stane, že někdo tam něco rozbije, začne se zjišťovat, kdo to udělal, tak potřebujeme mít možnost tohle vědět. Tak jedna možnost je evidovat to někde v PHPčku, ale tam zase vždycky se na to musí myslet, když na to ten programátor jednou zapomene, tak se ty data můžou změnit a prostě nikdo už to nedohledá. Když někdo udělá špatný dotaz v databázi, promaže tam prostě nějaký záznamy nebo špatně upraví data, tak zase už to prostě nedohledám, co se tam změnilo. Tak je dobrý tuhle logiku mít opravdu v té databázi a dokud mi tyhle triggery tam budou zapnutý, které se o tohle starají, tak vždycky se k těm datům dostanu, vždycky budu vědět, kdo, kdy, jaký změny udělal. No, když použiju ORM, tak to je přesně na úrovni toho PHPčka. Když to jde přes ORM, tak stačí tu ORM výdat, což začíná ORM mít. No, tohle to právě není tak úplně vždycky, protože když já udělám tu změnu do té databáze třeba a PHPčko mi vyprší time limit, tak pokud to ORM nepoužívá implicitně transakce, tak už se mi to nemusí zapsat do toho logu, například. Nebo když udělám tu změnu, spadne mi webový server, tak prostě zase jsem na tom úplně stejně. A pak stejný problém, když spadne databázový server. Tam ten problém právě není, protože tam to běží implicitně v té transakci. Takže pokud mně spadne ten databázový server mezi tím, co se udělala ta změna té tabulce a mezi tím, než se to zaaudituje, tak se mi to rollbackne po tom, co naběhne ten server celý, i s tou změnou. Buď to se to celý zapíše i s tím auditem, anebo se to celý rollbackne. Prostě nikdy nemůže zase nastat ten stav, že se mi tam změnily data a já nevím o tom. To je ta výhoda právě mít to všechno v té databázi. Takže jak na to auditování? Postgres má hezkou věc, jsou to schémata, můžeme si to představit něco jako namespace v PHP, že tabulky nejsou všechny naskládané na jedné hromadě, ale můžeme si je dát do nějakého namespaceu. Tak je třeba pěkný si vytvořit schéma audit a do toho si dávat tabulky se stejným názvem, jako máme v normálním schématu, který používáme, a v tom budou ty tabulky se stejným názvem, se stejnýma sloupcema a jediný, co tam přibydou, budou tyhle ty 3 sloupečky. Nějaká operace, co se stala na té tabulce, jestli je to insert, update, delete, potom datum, kdy se to stalo a ten user ID, kdo to udělal tu změnu.
Ten trigger může vypadat nějak takhle, je to zase jednoduchý. Pokud operace je insert, tak do tabulky audit articles mi vlož do sloupečku audit operation mi vlož ičko, přidávalo se tam do audit datetime mi vlož now a teď ten audit user ID, přesně jak se tady někdo ptal Zdeňka, tak co s tím? Postgres umožňuje to, že si můžeme nastavit nějaké globální proměnné per session. Takže já když se připojím k databázi, tak si můžu nastavit tu globální proměnu, do které si nastavím IDčko uživatele a potom celou tu dobu, co mi běží tato sessiona, což je typicky to, jak dlouho běží PHP skript, jeden, tak mi tam platí tato globální proměna a všechny ty triggery je můžou používat. Takže potom mě vlastně stačí tady si akorát vytáhnout tuto globální proměnou user. A dál tam vložím všechny ty sloupečky, které mám právě v té tabulce articles. Cože? Je to řešitelný MySQL, tento problém? No já si myslím, že asi úplně ne, ale nevím. Já jako MySQL tolik neumím, ale to je právě jako taková moje agitka. Zkuste opravdu přejít z MySQL na Postgres, aspoň u nových projektů. Jako je mi jasný, že starý projekty migrovat je hrozně drahý, tam to asi jako nemá vždycky cenu, ale nový projekty zkuste použít nějakou lepší databázi. Třeba ten Postgres je fakt ideální, že je zadarmo, dá se to použít. A když používáte stejné funkce jako v MySQL, tak vám to bude fungovat, ale navíc vám to dává spoustu dalších možností navíc. Určitě. Takže teoreticky při každém přidání jakýkoliv sloupečku musí přidat i do těch auditovaných tabulek. Je to tak, ale... Stejně jako v PHPčku na to musí myslet i tady. Ještě jednou. Že jsi říkal, že je problém u PHPčka na to vždycky myslet. Na nějakou změnu. No. Když to si auditoval. Takže i při změně musím to auditovat i MySQL. No ale to je pokaždý jako jiná změna. Ty tady mluvíš o změně schématu, která se dělá typicky velmi málo kdy. Když kdy pracuji s tou tabulkou, tak to v té aplikaci může být na 100 místech, ale pořád pracuji s tím stejným schématem. To je pokaždý jiná změna. A jinak to, co jak říkáš právě s tím, že když se mění ta struktura té tabulky, takže se musí upravovat ty triggery, tak tohle, jak to mám samozřejmě, to je napsaný takový dost naivní přístup. Dá se udělat prostě jednoduchá funkce v Postgresu, které přidám akorát název té tabulky a ona mi vygeneruje auditovací tabulku, vygeneruje mi triggery a mně stačí prostě zavolat jenom funkci create audit, nebo jak se to pomenuje s názvem tabulky a ona se mi o to všechno postará. A potom, když přidám nějaký sloupeček nebo smažu sloupeček, tak to můžu udělat to samý, buď to na té auditovací tabulce, anebo si zase napsat jenom funkci, která mi to udělá právě, se synchronizuje s tou auditovací tabulkou. Ano? No, když smažu sloupec, tak já ho nemusím nutně mazat v té auditovací tabulce. Že tam si prostě můžou mi tam padat nově ty null hodnoty, ale pokud o ty data nechci přijít, tak si tam v té auditovací tabulce ty data můžu nechat. Mm-hmm. Je to taky možný, ale s tím H2 je potom trošku obtížnější pracovat, když si chci vytahovat nějaký změny mezi těma jednotlivýma řádkama. Jako určitě to jde, ale jako je to taky možnost klidně. HStore to je vlastně nějaká možnost, jak do Postgresu do jednoho sloupečku uložit prostě nějakou složitější strukturu, typicky nějaký rekord nebo něco takového. Tak. Tohle už jsem říkal, tohle musíme vždycky ten příkaz zavolat, když se připojíme k databázi. Prostě akorát nastavíme nějakou globální proměnu na nějaký user ID a ty triggery s tím budou pracovat. Pokud ty změny budeme dělat potom přímo v databázi, tak tohle globální proměna nebude nastavená, takže nám to bude vracet null a bude v tom auditu přímo vidět, že to dělal prostě někdo přímo z konzole v databázi, nějaký systémový administrátor. Tam se někdo hlásil? Přesně tak. Pokud se používá nějaký PG Bouncer nebo Connection Pooler, tak se ta globální proměna nevyresetuje. Takže v tom případě musíme tohle volat, i když máme třeba nějakého nepřihlášeného uživatele, tak to musíme vyresetovat. Ale jako úplně stejně to stačí. Když se konektím do databáze, tak si jenom nastavím tu proměnu a bude mi to fungovat i s tím PG Bouncerem. Bude to fungovat? Bude.
Ten BG Bouncer, Jeden přenastaví tu globální proměnou. A vlastně, když se spustíte trigger, tak ten druhý může bez toho přenastavit. ne, tak to nefunguje. Ten BG Bouncer má, nebo BG Pool typicky, tak má nějaký pool connection, třeba 200 connection. A ty přerozděluje uživatelům, tomu web serveru. Ale to nezaručí, že dvěma stejným uživatelům nedá jen connection. No to nedá, najednou nedá. Vždycky ji akorát zrecykluje, když ten uživatel... Mám jiný zkušenosti s bouncerem, že občas se stane, že přidá jen tu samou connection k uživatelu. To si nedokážu dost dobře představit. My používáme ten PG Pool a tam teda tenhle problém není. Tam to opravdu funguje tak, že ten Apache dostane vždycky jednu connectionu a když ji vrátí, tak teprve ten PG Pool ji předá někomu dalšímu a potom to tam bude fungovat. Jak je to s tím bouncerem, já se nechci hádat, my ho nepoužíváme, takže můžu doporučit použít ten PG Pool, je to vlastně stejný a tam to bude fungovat. Tak, co dělat, když chceme něco rychlejší než databázy? Jako databáze je super na primární data, zajišťuje nám to, že ty data budou vždycky v pořádku, že tam bude fungovat referenční integrita a takhle. Ale databáze tím, že prostě zaručuje všechno tohle, zaručuje to, že když ty data tam uložíme, tak opravdu, i když nám ten server spadne, i když se stane cokoliv, tak prostě ty data tam budou a budou čitelný, vždycky v pohodě se k ním dostaneme. Tak ale za tohle se samozřejmě platí velkou daň a to je výkon. Takže když chceme něco výkonnějšího, co nám může posloužit jako cache, tak můžeme použít třeba Redis. Redis je key value úložiště. Já to vezmu jen tak jako z rychlíku, abyste viděli, že jako použít Redis je strašně jednoduchý vlastně. Pro PHP vývojáře je to prostě otázkou pár řádků. Takže já tady tohle nechci mít jako nějakou přednášku, která vás tady bude nějaký podávat detailní vysvětlení všech funkcí Redisu, ale prostě jenom takový jako motivační. Zkuste si to sami a uvidíte, jestli se vám to hodí nebo ne. Redis je key value úložiště, uložím si pod nějakým klíčem nějakou hodnotu. Běží v paměti, což znamená, že je právě rychlej, ale pokud mi spadne server, pokud se něco stane, tak po to přijdu. Redis má možnost nastavit tam nějakou persistenci, ale ta persistence nefunguje tak jako u databází. Funguje to tím způsobem, že prostě jednou za čas se ty data nový, co tam přibyly, tak se uloží na disk takže mám nějaký data, třeba jednou za minutu se mi to persistuje, ale když mi spadne server mezi tím, než se to uložilo, tak o ty nejnovější data přijdu. Takže se to jako nehodí úplně na ukládání nějakých důležitých dat. Ale tím, jak je to v paměti, tak je to hrozně rychlý. Podporuje master slave replikaci, takže pokud máme aplikaci hodně jako důležitý čtení, tak si můžeme rozjet na několika serverech ten Redis a všechny zápisy budeme posílat na master a číst můžeme náhodně z těch slaveů, takže tím se nám prostě, kolik máme těch Redisích serverů, tak tolikrát se nám zrychlí to čtení. A podporuje expiraci, což se výborně hodí na nějaký cache, že tomu klíči můžu nastavit, hele, ty platíš jenom 10 minut a když se na ten klíč zeptám po 11 minutách, tak mi to řekne, že neexistuje, takže se nemusím starat o to, že zneplatňuju tu cache, pokud vím, že ta cache má platit jenom 10 minut. Jak je to ve srovnání s Memcachem? Dostanu se k tomu, budu to tam mít. Tak, Redis má skvělou dokumentaci, takže když budete mít jakýkoliv problém, tak tam se určitě dočtete. Tady je třeba seznam všech komandů, co má Redis. Když si třeba vyfiltruji jenom komandy, které mi pracují se stringama. Já to zkusím trochu zvětšit. Tak, u každého toho příkladu tady mám time complexity, což je skvělá věc. Takže tady vidím, že je prostě konstantní časová složitost. Takže ať budu mít v tom Redisu uložených 10 záznamů nebo 10 milionů záznamů, tak vím, že tady zavolání funkce set, která mi nastaví nový záznam, tak bude vždycky trvat stejně dlouho, že prostě nezávisí to na množství dat, který už tam mám. A mám tady vždycky nějaký exemply, takže nastavím si hodnotu na něco a můžu si přečíst tu hodnotu. A je to ta dokumentace udělaná skvěle, že to je fakt interaktivní. Já si tady můžu prostě rovnou začít psát do tohohle z toho. Takže takhle si můžu hrát s Redisem, aniž bych ho musel instalovat. Instalace na Linuxu je v pohodě, použijte váš oblíbený balíčkovací systém, Redis je tam všude hotovej. Na Windowsech je to trošku složitější, oficiálně neexistuje jako podpora od Redisu pro Windows, ale stará se o to nějaký tým, který kompiluje vždycky nějaké verze pro Windowsy, které jako
uvádí se, že nejsou vhodné na produkční nasazení, ale na vývoj jsou úplně v pohodě. Já to používám, nikdy jsem se s tím nesetkal s žádným problémem, ale jako na produkci se to na Windowsech asi nehodí. Tak, jenom letem světem z rychlíku Redis podporuje 5 různých datových typů. Jsou to ty stringy, což je prostě jednoduchý, uložím si pod nějakým klíčem nějaký string. Potom jsou to seznamy, to znamená, že pod jedním klíčem můžu mít seznam hodně hodnot a můžu přidávat na konec, můžu přidávat na začátek, můžu mu říct, vrať mi prvky od 10 do 20. A u všech těch příkazů tam je právě zase ta časová komplexita a Redis používá hrozně šikovný paměťový struktury, takže ty operace jsou hrozně rychlé. Potom jsou tam množiny, což je vlastně akorát nějaký seznam, kde každý prvek může být jenom jednou. Hashe, což se chodí na nějaké ukládání objektů, že třeba pod klíč user si můžu uložit, že má ID 1, username Martin a tak dále. A potom sorted sets, ty se moc nepoužívají, to je zase něco jako ta množina, ale každý klíč má ještě přiřazený skóre, takže si potom můžu zeptat, dej mi všechny prvky, které mají skóre větší než 50 třeba. Tak, když chceme v PHP používat Redis, tak nám stačí tyhle 3 řádky na to, aby jsme zavedli podporu Redisu. Takže říkám, nemáte se vůbec čeho bát, začít používat Redis je strašně jednoduchý. Vytvořím si objekt a na tohle je třeba knihovna Redisent. Pro Redis existuje několik knihoven PHP, tohle je příklad, všechny vypadají v podstatě stejně. Zavolám na tom už potom přímo ty příkazy Redisu. Tak, jak je na tom Redis s rychlostí? Zkoušel jsem to tady na tomhle svém notebooku, který není žádný velký dělo, a dokázal jsem z toho vytáhnout 9000 přečtení za vteřinu z Redisu a úplně stejný počet zápisů. Tím, že jak je to v paměti, tak prostě zápis a čtení je stejně rychlý. 9000 operací za vteřinu, to už je jako docela slušný. Myslím, že to už potom nebude brzdat v té aplikaci. Ten poslední řádek to je jenom, že něco zapíšu a potom to hnedka přečtu, takže v tomhle případě mi to dá polovinu. Tak, jak je to třeba ve srovnání s tím Postgresem? Tipnete si někdo, kolik dokáže udělat Postgres čtení podle primárního klíče za vteřinu? Tak někdo. Je to Postgres dokáže 3600 krát přečíst za vteřinu podle primárního klíče, což je podle mě hodně slušný, ale závisí to potom na velikosti toho indexu. Tohle je jako nějaký docela malý tabulce, tak tam to jde. Ten Redis ten mi zaručuje, že prostě čtení bude vždycky stejně rychlý. Pokud ta tabulka v tom Postgresu naroste, bude mít gigabajty nebo terabajty dat, tak potom to čtení bude samozřejmě pomalejší, protože se musí procházet velký ty binární stromy. Zápis u Postgresu je ještě mnohem pomalejší, protože vždycky každý zápis se musí nejdřív zpropagovat na disk, než mi to ten Postgres potvrdí. Takže vidíme, že je to tak, přesně tak, no. Že když chceme ukládat data do Redisu, tak musíme mít dostatek paměti. A tím, že Redis podporuje jenom master-slave replikaci, tak nemůžeme ty data ani rozložit mezi víc serverů. Pokud použijeme master-slave replikaci, tak naopak musíme zaručit, že na všech těch serverech budeme mít dost paměti, aby se tam vešly všechny ty data. Pokud dojde na tom serveru paměť, že prostě se začne swapovat, tak je to celý zlo a bude to celý do kytek, takže to se nesmí nikdy stát. Takže Redis se dá používat jenom tam, kde máte prostě dost paměti, kolik potřebujete. Tak, memcached. Zase key value úložiště, zase paměti, tentokrát už ani nemá možnost persistence těch dat. Prostě ty data jsou jenom v paměti, když se vypne ten démon, když se restartuje server, tak prostě o všechny ty data přijdeme. Hodí se to jenom na cacheování. Ale memcache oproti Redisu podporuje sharding, což znamená, že pokud mám třeba 2 servery a každý má 4 GB paměti volný, který můžu použít na tyhle své hrátky s Redisem a s memcache, tak Redis si můžu nakonfigurovat tak, že na jednom serveru v těch 4 GB je master, na druhém je slave, ale dohromady můžu použít jenom ty 4 GB. Jde mi to sice 2x rychlejší čtení, ale můžu použít jenom 4 GB dat. U té memcache se můžu rozhodnout, že použiju ten sharding, takže memcache si sama rozmyslí, který záznam si uloží na který server a potom já, když se zeptám jednoho serveru a ona zjistí, že ten záznam by měl být na tom druhém, tak se sama zeptá toho druhého a vrátí mi to z druhého serveru. Pro mě se to tváří vlastně transparentně, tak jako kdybych měl k dispozici 8 GB dat. Z memcache se dá potom stavět jako ohromný klastry, který prostě mají terabajty dat. Používá to takhle třeba Facebook, který tím cache v podstatě úplně všechno.
Tak, Memcache podporuje zase expiraci, jak jsem říkal, ale maximální velikost té hodnoty, kterou tam ukládám, ten jeden záznam je vždycky jenom 1 MB. Že Memcache je stavěná na to, že se tam ukládají hodně malých hodnot, ale ty hodnoty prostě můžou být maximálně té velikosti 1 MB. Je to kvůli tomu, jak vlastně Memcache zachází s tou pamětí, aby se tam moc neštěpila na malý kousky, který by potom nešli využít, tak je to takhle omezený. Tak, Memcache se používá typicky PHP pomocí PHP Memcache modulu, což je tady taková zrada. Ta technologie se jmenuje Memcache D a ten modul se jmenuje Memcache. Je to asi pro zmatení nepřítele. Tak, práce s Memcache zase na 4 řádky, úplně triviální. Vytvořím si objekt, někam se připojím a můžu už používat ty příkazy. Memcache je výrazně jednodušší, podporuje příkazy akorát na nastavení a přečtení a potom pár nějakých takových obskurních věcí, ale dohromady těch příkazů bude jako méně než 10, jako pracuje vždycky jenom s tím pod klíčem a tam, co si uložím, tak to je moje věc. Redis je v tomhle mnohem komplexnější, těch možností, co se s tím dá dělat, je mnohem víc, ale Memcache potom samozřejmě tím, jak je jednodušší, tak vyhrává v rychlosti. Takže na Memcache jsem na tomhle počítači vytáhnu tyhle výsledky. Vlastně 15 000 čtení za vteřinu, to samé zápisů. Takže když se podíváme, tak jsme se dostali vlastně o nějakých dalších 50% výkonu nahoru. Když je tam u toho připojení, ty si na Redisu nedával connect. Jo, v Redisu se tam ten connect dává v konstruktoru a pokud ho tam nedám, je volitelný, tak se prostě připojí na localhost na nějaký defaultní port. Ale jinak se v konstruktoru se tam volí. Ještě jak to je ohledně autentizace u Redisu i Memcache? No, u Redis... To neumí, že? Pardon? Memcache neumí autentizaci. Jo, a Redis si taky nejsem jistý, myslím, že taky ne. A je to z toho důvodu, že tyhle autentizační mechanismy to hrozně zpomalují, protože sami o sobě jsou drahý, takže je mnohem lepší prostě to zabezpečit nějakým firewallem, aby se na ten Redis dalo připojit jenom z těch konkrétních serverů a nezdržovat se při každém tom requestu, hele, to jsem já, tak mi pošli heslo, tady máš heslo, opravdu je to ono, tak to je prostě hrozně pomalý. Nebo to, aby to úložiště bylo co nejrychlejší, to je cíl těchto z těch věcí. Takže použít buď to nějakou třeba VPN, nebo opravdu to filtrování podle IP adres na firewallu. To je problém. No. Tak tyhle řešení, to se většinou jako je zamýšlený u nějakých větších projektů, kde opravdu záleží na tom výkonu, na té rychlosti a tam se nepředpokládá, že by to běželo ještě paralelně s nějakýma dalšíma aplikacemi na serveru. Tak, když nám nestačí ani ten výkon, tak ještě můžeme použít APC, což je primárně opcode cache. Nevím, jestli všichni víte, co to je opcode cache, ale PHP je interpretovaný jazyk, což znamená, že my vlastně napíšeme nějaký zdroják a potom pustíme to PHP přímo na tenhle zdroják. Nemusí se to nejdřív zkompilovat do nějakého spustitelného souboru, ale rovnou na tenhle zdroják. Ale jako PHP těžko může jít po tom zdrojáku, číst jednotlivý slova a rovnou to začít dělat, takže on si z toho taky musí vytvořit nějaký strom, udělat si z toho mezikód a teprve ten potom spouští. Což je samozřejmě jako dost náročný dělat při každém requestu a hlavně je to úplně zbytečný. Když se ten soubor nezměnil, tak PHP při každém requestu stejně každý ten soubor znova parsuje, znova si z toho staví ten strom těch tokenů, znova to kompiluje do toho mezikódu a je to strašný plýtvání prostředkama. Obzvlášť pokud používáte nějaký framework, který prostě si inkluduje desítky nebo stovky souborů, tak tohle to potom strašně zdržuje. Takže stačí jenom spustit tu opcode cache a ta vaše aplikace se může klidně zrychlit 10krát třeba, jenom tímhle s tím. Když si opravdu třeba uděláte profiling vaší aplikace, tak zjistíte, že jako třeba klidně většinu času, pokud ji máte dobře zoptimalizovanou, trvá jenom to inkludování souborů, nahrávání do paměti a tak. Tohle to docela dobře vyřeší ta opcode cache, dá se třeba i nastavit, že se vůbec nekontroluje změna těch souborů, že prostě ta aplikace pak jede jenom z té paměti, vůbec se nekouká na disk a jede to, což třeba má tu výhodu, že potom, když se dělá nějaký deploy, tak já tam nahrnu nový soubory a ta aplikace pořád jede ještě ta stará, prostě furt je to všechno v paměti, všechny ty soubory a já jedu a já potom jenom kliknu, jakože chci flashnout tu opcode cache a najednou se mi celá aplikace zkompiluje znova a jede se bez výpadku dál. Tak, ale o tom jsem tady nechtěl mluvit, hlavně jsem o APC chtěl mluvit jako storage, protože tím, že to je zase
sdílený mezi těma jednotlivýma běhama, protože je tam potřeba ukládat vlastně ten zkompilovaný mezikód, tak já můžu tohle zároveň použít, abych si tam ukládal nějaké svoje data. Ty data jsou zase jenom v paměti, nepodporuje to žádnou persistenci, ale podporuje to zase tu expiraci. Zprovoznění je to PHP modul, takže na Linuxu jednoduchý, nainstalujeme standardně, na Windowsech budeme googlit DLL jako správný. Tak. Tentokrát je to úplně nejjednodušší, jenom 2 řádky mi stačí, protože to je starý dobrý PHP funkcionální přístup. Tak APC store uloží, APC fetch získá. A tím, že vůbec se nedělá jako žádný přístup nikam po síti, nemusí se dělat žádný protokol, opravdu se to jenom uloží do nějaké paměti, která je sdílená mezi těma běhama, tak to je opravdu tohle strašně rychlý. Takže na tomhle notebooku to dokázalo udělat 607 000 čtení za vteřinu. Což jako, když si představíme, tak to je 607 čtení za 1 milisekundu, to je prostě fakt už pecka. Ale samozřejmě je to zaplacený tím, že to APC cache nemůžu ukládat takový kvanta dat, jako rozhodně nechci mít prostě někde v nějakém PHP uložený 4 GB dat, což jako v mém cache není žádný problém, nebo v Redisu. Tak APC se hodí opravdu jenom na hodně malé struktury dat, jako typicky, nebo defaultně v PHP nastavená ten maximální limit jako na 32 MB. A jako přijde mi jako rozumí tam mít v řádu jednotek megabajtů uložený data. Takže se to hodí fakt jenom na ty, který používáme nejčastěji. Třeba pokud používáte Nete, tak jako robot loader, tak to je přesně jako typická věc, která se tam hodí. To se používá při každém requestu, je to nějaká datová struktura a můžu ji tam uložit a je to potom mnohem rychlejší. Tak, tolik ukládání dat, key value. Ještě se tady v rychlosti dotknu Elasticsearche, což je vlastně nástroj na full textový indexování dat. Pokud máme data a chceme nad nima vyhledávat full textem, takže je nějakým způsobem parsovat, tak na to můžeme použít ten Elasticsearch. A je postavený nad Apache Lucene, což je vlastně jenom ten full textový engine. Je to open source a je poměrně hodně schopný, ale jako když si ho člověk sám chce konfigurovat a nastavit, tak je s tím jako docela boprůz. Tak proto vzniknul ten Elasticsearch, který řeší všechny ty věci, když já chci použít to full textové vyhledávání na webu. Že všechny ty věci, které by se mi k tomu mohly hodit, tak ten Elasticsearch řeší. Takže například můžu si rozjet cluster, zase na několika serverech si rozjedu tu instanci toho Elasticsearche a potom jenom když vytvářím ten konkrétní index, což je jako v terminologii toho Elasticsearche vlastně nějaká databáze, tak mu jenom řeknu, hele, rozjeď se na 3 serverech a ještě od každého tohohle z toho jednoho běhu, tak mějí třeba 2 repliky. Takže vím, že i když mi schoří 2 servery, tak mi to prostě pojede furt dál. A ten Elasticsearch sám si v tom klastru najde, hele, tady jsou tyhle servery, tady si takhle udělám ty repliky, tady si udělám ty shardy a o všechno se postará sám. Dokáže dělat spoustu šikovných věcí, které se jako hodí hrozně při tom webovém vývoji. A je to například, když vyhledávám, tak si můžu nechat vyhledat nějaké slovo v dokumentu, mi vrátí ty dokumenty krásně seřazený podle toho ranku, jak jsem si tam zadal, ale nejenom, že mi vrátí ten dokument, ale ještě mi vrátí snippet jako okolí toho slova, který bylo nalezený, což je přesně věc, kterou tomu uživateli chceme nabídnout. Když někdo full textově vyhledává, tak mu chceme nabídnout to okolí, jako to dělá třeba Google, když se hledá. Stejně tak stránkování krásně podporuje. Už jsme si zvykli, že když používáme nějakou relační databázi, tak stránkování je hrozný oprus. Vždycky musíme pokládat 2 dotazy. Jeden s tím limit offset a potom jeden na count, aby jsme tam mohli nakreslit ten počet těch stránek. Tak Elasticsearch si řekl, no ale jako proč vždycky posílat ty 2 dotazy? Tak já když tam pošlu ten limit offset, tak on mi k tomu ještě v té datové struktuře vrátí, kolik byl vlastně ten celkový počet nalezených záznamů. Protože on si to stejně musel hledat v tom. A já si můžu ten stránkovač potom krásně vykreslit. Takže takovýhle věci má jich spoustu a hrozně to usnadňuje ten vývoj. Elasticsearchem já se tady nebudu zabývat jako takhle jako nějak podrobně, takže byste si to potom rovnou mohli nainstalovat. To je přece jenom trošku složitější, člověk si tam musí trošku pohrát s nějakým tím indexováním a tak. Takže jenom opravdu z rychlíku, co se vlastně dělá, když si rozjet ten Elasticsearch. Nejdřív musím si vytvořit, zadefinovat nějakou analýzu. Tohle z toho takhle, ještě se vrátím. Tady je příklad PHP klienta Elastica, který používám já, ale existuje ještě nějaký další, s kterýma nemám zkušenost, ale ta Elastica je celkem schopná, takže to můžu doporučit.
Tak a tu analýzu to už potom normálně definujeme jako v PHP kódu, vytvoř mi nějakou databázi a zadávám tam tyhle ty věci. Tokenizer to je vlastně nějaký nástroj, který mi z celého fulltextové věty nebo dokumentu, tak mi vytvoří jednotlivé tokeny. Což typicky se dělá tak, že to rozdělí po slovech, ale můžu si tam zadefinovat jakýkoliv svůj vlastní tokenizer podle toho, jak to přesně chci rozdělit. Potom na tím můžu zavolat nějaký char filtr, který mi z toho třeba v tomhle případě vyfiltruje HTML, který nechci indexovat. Může to být nějaký mapování, že třeba vyměníme všechny volání foo za bar, teda všechny tokeny foo za bar a tak dále. A potom se na tom volají ty vlastní filtry, což je to nejdůležitější. V Elasticsearchi je tam připravených asi kolem 30 a ještě si můžeme dopsat nějaké vlastní. Tak tady jsem uvedl třeba nějaké zajímavé. Stemmer, tak ten dělá vlastně kořen slova. Je to předpřipravený tam pro spoustu jazyků, včetně češtiny, což mi potom umožní to, že když já vlastně indexuju třeba slovo autobusům a někdo hledá autobusy, tak při obojí mi ten stemmer z toho udělá kořen slova autobus, takže se mi to mečne. Modul lowercase, všechno mi to zmenší, protože Elasticsearch defaultně vyhledává case senzitivně, takže pokud chci, aby to hledání bylo case senzitivní, tak to nechám. Pokud chci, aby bylo case insenzitivní, tak si tam zapnu ten filtr lowercase, který mi to zmenší při té indexaci i při tom vyhledávání, takže zase se o to potom už nemusím starat. A scaffolding na odstraňování diakritiky a n-gram, který mi dokáže z jednotlivých slov vytvářet n-gramy, což je posloupnost právě n písmen, takže třeba když mám nějaké dlouhé slovo, tak on mi ho rozdělí na ty jednotlivý n-gramy a potom vlastně, když uživatel vyhledává, tak mu stačí, když se mečne třeba do 2 z těch několika n-gramů a ten vyhledávací engine tomu sice dá jako malý skóre, ale stejně to najde ten dokument, takže právě dokáže potom hledat i s překlepama, což je docela šikovný. Potom se musí zprovoznit mapování, nebo teda to je nepovinný krok, protože do Elasticsearche si ukládám vlastně dokumenty v podobě JSONu a co tam nasypu, tak to se vyhledává. Ale pokud si nějaké speciální jako nastavení toho vyhledávání, což typicky chci, že třeba nechci vyhledávat nad user ID, ale chci vyhledávat nad username, tak tam nastavím tomu IDčku, že nad tím se nemá vyhledávat. Nad username si nastavím, že tam třeba nechci dělat ten stemmer a nad nějakým popisem si nastavím, že tam chci dělat ten stemmer. Takže to je vlastně to mapování těch jednotlivých sloupečků, které ukládám v tom JSONu. Potom zaindexuju ty data a potom nad nimi můžu jako vyhledávat. Je to zase indexování je volání jednoho řádku, vyhledávání taky volání jednoho řádku v PHP, takže jediný trošku složitější je nastavení té analýzy, ale jako když si projdete tutoriál té elastiky, tak věřím, že to rozběhnete během půl hodiny nebo hodiny. Tak. Proč o tom ale vlastně mluvím? To indexování. Jakým způsobem zase můžu indexovat ty data do toho Elasticsearche? Tak buď to vždycky, když mi třeba chci indexovat například ty články, tak vždycky, když mi někdo přidá v administraci článek, tak já můžu udělat to, že ho uložím do databáze a potom ho uložím do toho Elasticsearche. Což bude mít samozřejmě zase ten problém, o kterém jsme tady mluvili, pokud mi mezi tím spadne ten proces, vyprší time limit, cokoliv, tak se ten upravený nebo přidaný článek uloží jenom do databáze, ale nedostane se do toho Elasticsearche. Takže budu mít zase nekonzistentní data. Druhá možnost, ukládat to jenom do Elasticsearche. Jasně jde to, je to jako poměrně bezpečný, jako nějaký třeba data o bankovních tocích bych tam asi neukládal, ale na nějaký diskuze nebo na něco, jako co mě za stolik úplně strašně nepálí, tak to není vůbec problém tam ukládat. Je to všechno perzistovaný na disk, takže mělo by to být bezpečný. Ale má to tu nevýhodu, že potom nad těma datama nemůžu pracovat v té databázi. Když si třeba chci vyselektit všechny uživatele, který mi řekli v diskuzi někdy nějaký slovo, tak to prostě neudělám, protože část těch dat mám v tom Elasticsearchi, část těch dat mám v té databázi. Takže v tomhle případě, aspoň z mýho pohledu, je nejšikovnější všechny data mít uložený na nějakém jednom úložišti a teprve na těch ostatních úložištích, těch ostatních technologiích mít uložený redundantní data, které se mi hodí na něco. Takže třeba v Redisu nebo v APCčku mít nějaký předpřipravený cache, který jsou hrozně rychlý, v Elasticsearchi mít předpřipravený vyhledávací fulltextový engine a tak dále, ale ty primární všechny data mám v tom Postgresu nebo v libovolný jiný relační databázi. A vím, že když se mi potom všechno rozbije, tak prostě zahodím Redis, zahodím Elasticsearch a furt můžu jet z toho Postgresu, můžu si kdykoliv vytvořit znova celý ty indexy, když se cokoliv rozbije. Tak, a to jsem teda odbočil od toho indexování, takže poslední možnost, která mně přijde nejlepší,
je udělat to indexování tak, že když se přidá záznam do tabulky článků, nebo když se upraví tam nějaký článek, tak se mi zase spustí trigger, který mi zaaudituje tyhle ty změny. Uloží mi to zase do té auditovací tabulky, co se stalo, co se tam změnilo. A já si potom vytvořím akorát nějaký job, který bude pouštět třeba cron jednou za minutu. A ten mi projde všechny ty nový záznamy v téhle tabulce. A ty potom provede na tom Elasticsearchi. A pokud se povedou, tak označí ten záznam v tom auditu, jakože už se proved. Takže to bude znamenat to, že ty data se mi proreplikují do toho Elasticsearche až třeba za tu 1 minutu, ale jako není problém ten job spouštět třeba častěji, pokud je to pro nás kritický. Ale má to tu výhodu, že ty data se tam proreplikují vždycky. Že pokud třeba by ten job selhal, tak ty data se neoznačí jako zpracovaný a při příštím běhu se tam pokusí vložit znova. Takže zase, pokud třeba někdo mi do diskuze, kterou si takhle fulltextově indexuju, začne vkládat nějaký spamy, tak já se přihlásím do databáze, ručně tam označím všechny ty spamy, které tam přibyly z téhle IP adresy, smažuje a za minutu to mám proreplikovaný i do toho Elasticsearche. Zase nemusím mít žádný ty závislosti v PHP. Ještě má to výhodu v tom, že jsme schopni vypnout indexování při vysoké zátěži serveru. Přesně tak, jenom zopakuju dozadu, že to má tu výhodu, že můžeme vypnout indexování při vysoké zátěži serveru. Pokud se nám to začne celý hroutit, tak prostě můžeme postupně vypínat ty služby, které nejsou natolik důležité. Tak, na závěr shrnul bych to. Postgres hodí se krásně na ukládání primárních dat. Všem vám doporučuji, aspoň pokud prostě používáte MySQL, aspoň si zkuste ten Postgres. Jako, je to úplně bezbolestný. To, co děláte v MySQL, tak můžete dělat v Postgresu. Bude to rychlejší a pokud budete chtít, tak s tím můžete dělat mnohem víc věcí. Redis, ukládání, ale musí mít dostatek paměti na serveru, memcache, ukládání, dokáže toho trochu méně než ten Redis, ale může to mít rozdělený ještě na víc serverů, takže do toho uložím ještě víc dat. APC uložím hodně málo dat, ale je to strašně rychlý. Pokud bych z toho měl vypíchnout, tak prostě zkuste si aspoň ten Postgres a aspoň jednu z těch technologií na to cacheování. Tak, to je teď ode mě všechno a já budu rád za vaše dotazy. Deployování? Psát je rovnou v té aplikaci, nebo rovnou v té databázi, anebo si je psát někde mimo a pak nějakým skriptem je tam jenom sázet. No, tohle to už jako trochu souvisí s nějakým verzováním databáze, což je takový trošku složitější téma. Můžeš se podívat, já jsem měl přednášku na poslední sobotě právě o tom, jak řešíme verzování databáze my, protože my máme opravdu hodně té logiky v databázi, takže to nějakým způsobem potřebujeme řešit. Ale jenom v rychlosti my to řešíme tím způsobem, že ty jednotlivé změny v databázi si píšeme do update skriptu, což je prostě nějaký ucelený SQL skript, ty si verzujeme potom v Gitu a když si děláme checkout z Gitu, tak tam máme na to tool, který píše všechny skripty, které ještě nebyly deployované do té databáze a člověk si je tam ručně naimportuje. A další věc, která je tam potřeba řešit, je, že ta databáze by měla být zpětně kompatibilní. Takže na novější verzi databáze můžu rozjet starší kód, což je právě potřeba, pokud v tom Gitu používám větve, že když se přepnu z jedné větve do druhé, tak v jedné už můžu mít nahrané novější změny, ty druhý mám starší, ale ta aplikace by na to měla běžet. Takže je potřeba, aby ty změny byly zpětně kompatibilní. Což je občas trošku těžký dosáhnout, ale jako dá se to v pohodě, my to tak děláme, ale není to na to, abych to tady dokázal říct za 5 minut. Takže klidně se o tom můžeme pobavit večer. Já mám 2 dotazy k těm procedurám. Možná je, co byl ten cost 100 dole? Jo, cost 100, to ukážu. Tady. Cost 100 mi vlastně říká tomu plánovači, jak tak zhruba drahá bude to volání té funkce. Protože plánovač v Postgresu je jako fakt hodně schopný, jako o mnoho tříd dál než je v MySQL a dokáže si rozhodovat jako na základě spousta věcí. Takže třeba u tabulky se rozhodne podle toho, jaký on ví, jaký data v tom jsou. Tak když já se zeptám třeba, že chci z tabulky vyselektit všechny hodnoty, které mají 1, tak mi na to může třeba udělat úplně jiný plán, než když se zeptám na 2, protože ví, že jedniček je tam spousta, tak začne jet. A prostě když jich třeba najde těch 10, kolik se ptám, tak už to skončí. Když to, že ví, že 2 tam je málo kdy, tak prostě použije index, což je pro něj rychlejší. Takže plánovač je hrozně schopný. Ale když já si napíšu nějakou svoji funkci,
tak pokud je tady v jazyku SQL, tak to je taky dobrý pro ten plánovač, protože to dokáže nějakým způsobem aspoň si tak trochu zjistit, co se tam děje. Ale pokud to napíšu třeba v Pythonu nebo v tom PLPG, tak ten plánovač je jako nebohej. Tak já mu musím dát aspoň nějaký hint, kolik to tak bude stát. Takže typicky se tady právě u těch funkcí zadává nějaký cost 100, což je prostě hodně. Takže on ví, že tu funkci se má snažit dělat co nejméně často. Takže pokud třeba mám nějaký exekuční plán, tak on se vždycky snaží tyhle ty moje uživatelské funkce dělat jako co nejméně vevnitř nějakého cyklu. Ale pokud mám třeba si udělám funkci, která mi bude sčítat akorát součet dvou čísel nebo něco takového jednoduchého, tak ještě jak tady je to volatil, tak to mi právě říká zase tomu optimalizátoru nebo plánovači, že tato funkce mi může měnit databázový data. Pokud já bych si tam dal immutable, tak ten plánovač ví, že ta funkce při stejných hodnotách mi vrátí stejný výsledek, zároveň neupdatuje ty data. Takže ona se provede jednou, ten plánovač si nakešuje ten výsledek a potom si to může provádět. Takže jako takhle. Tohle jsou prostě nějaký příkazy pro ten plánovač. Pokud to nechcete řešit, tak tam vždycky napište volatil cost 100 a bude to fungovat. A další věc se týkala těch procedur. V podstatě trigger mi teda v Postgresu vlastně nepouští žádný kód, tam mi jenom pustí nějakou proceduru. Přesně tak, trigger je nějaká spoušť, která spustí proceduru. To znamená, že v podstatě ve všech těch procedurách musím nějakým způsobem, nebo aspoň tak, jak jsi to psal, operovat s tou proměnou, která mě informuje, jestli to byl... Ne, to rozhodně ne. To jsem tady říkal takhle. Já když si definuju ten vlastní trigger, tak tady definuju, že se mi má volat jenom after, insert or delete. Každopádně v té proceduře potom ty si kontroluješ, jestli šlo o insert, update. To je kvůli tomu, že jsem byl pohodlný a nechtěl jsem si dělat dva triggery, tak jsem si udělal jenom jeden, protože to je prostě akorát jedna funkce, tak jsem to dal do jednoho triggeru. Ale není problém tohle rozdělit jako na dva triggery. Jeden bude při insertu, jeden při deleteu a nemusím tam dělat tohle. Mně jde totiž o to, že potom máš databázi nějaký procedury, které vlastně nejsi schopný zavolat jinak než z triggeru. Protože když je zavolám ručně, že, tak tam tyhle proměny vůbec nemám. A proč bys si to chtěl volat ručně? Tak mám nadefinovaný nějaký procedury, jak si občas... Tohle je ale jako triggerová funkce, je to přesně rozdíl. Třeba i jako tooly na práci s Postgresem, tak jako triggerové funkce zobrazuje někde úplně jinde než jako normální funkce. Je to v tom trošku rozdíl. A pokud chci, tak klidně z triggerové funkce si můžu zavolat zase normální funkci, který už předám všechny ty parametry, které potřebuje. Což se právě typicky dělá při tom auditu. Jak to jsem měl tady, tak jako kdybych tohle měl psát všude, tak se samozřejmě upíšu. Takže já si jako ty věci, které se mi tady opakují, tak si jednoduše upravím. Nebo třeba dobře to bude vidět tady, že tady je commons count plus 1, commons count minus 1, tak jako tohle to můžu úplně jednoduše upravit tak, že tam budu mít akorát ten jeden SQL dotaz a tamhle budu mít commons count plus a volání nějaký funkce, která dostane jako parametr ten tg_op a při insertu mi vrátí plus jedničku, při deleteu minus jedničku, při updateu nulu a mám tam volání jednoduchý. Tohle jsem dal prostě jenom pro to, aby to bylo zjevný, ale samozřejmě se to dá výrazně zjednodušit a zrychlit. Nějaký další dotaz? Já používám PG admin, který se dodává přímo s Postgresem. Je to takový tool, jako který dokáže jako pracovat s Postgresem v pohodě. Vypadá jako docela hrozně, ale člověk se na to celkem rychle zvykne a dokáže to všechno. No. Je to prostě fakt jednoduchý, píšeš to, můžeš si tam zobrazit ten strom, no, desktopová aplikace prostě pro práci. Ale pro Postgres existuje jako spousta těch nástrojů, nějaký z nich jsou placený, nějaký jsou free, ale já si vystačím s tím PG adminem, dostačuje mi v pohodě. Nějaký další dotaz? Databázi máme jako stovky tabulek a množstvím dat, jsou to třeba řádově 100 GB. Nějaká další otázka? Mám dotaz na velké objekty, na váš objekt, to jsou taky v Postgresu. Tam se mi stává, že když prostě si zapomenu poznačit chybou kódu IDčko toho objektu, tak se k němu nedostane, vypočet smazat.
Jo, já jako úplně nemám zkušenosti s velkýma objektama ukládat do té databáze, takže tohle asi nejsem schopný úplně říct, ale hlavně bych asi doporučil jako úplně velký objekty do databáze neukládat. Že já jsem spíš jako zastánce toho, že pokud třeba mám nějaký soubory, který chci někam ukládat, tak já bych si spíš uložil někam opravdu na FTP, jako někam na disk, a do té databáze si uložil informace o tom souboru. Takže s tím souborem potom můžu jako jednoduše pracovat, že si můžu selektit prostě rozsah souboru a tak. A ty soubory jsou uložený někde externě. Samozřejmě někde to použít nejde, někde se to musí uložit do té databáze, ale jak říkám, s tímhle nemám velké zkušenosti, takže bych se tady rád pouštěl do nějakého hádání. Ještě nějaký dotaz? Tak už asi konec času, takže se omlouvám, můžeme to potom nechat na afterparty. Tak jo, tak já vám děkuju.